Máš pocit, že vaříš někdy pořád to samé dokola? Že se u vás na talíři objevují stále tytéž suroviny? Tak pozor, nejsi daleko od pravdy. Běžný jídelníček je založený až z 75% pouze na 3 základních surovinách. Pšenici, mléku a mase. Jediné, co se mění, je podoba. Někdy je z pšenice chleba, jindy těstoviny, knedlíky, sušenka nebo mouční. A já mám pro tebe 5denní akční výzvu zdarma. Čeká na tebe 5 receptů od snídaně až po večeři, kde nabídneme dětem více zeleniny, luštěnin i semínek. Přijď vyzkoušet osvědčené recepty, které chutnají a zpestří váš jídelníček. A navíc v tom nebudeš sama. Připrav se na velkou energii a chuť dalších stovek žen, které chtějí podpořit zdraví svých dětí. Napiš do komentáře heslo výzva a já ti pošlu link na registraci.